A jeho slova dále rozebereme a budeme komentovat společně s analytikem Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky s Krištofem Krulišem. Vítejte ve vysílání. Dobrý den. Největším problémem ve vyjednávání je zatím dohoda o tom vzájemném vyrovnání. Na čem se ta jednání konkrétně vlastně zastavila? On se zastavila přesně nad tím, co Filip Nerad v tom příspěvku přede mnou popsal. Britové nejsou zatím ochotní poskytnout ten položkový, soub, svojí vlastní položkovou představu o tom, co by vlastně chtěli a měli platit toho, tu metodiku, jakým způsobem se dobrat té konečné částky. Ze strany Britů zatím je známé to ujištění, že Theresa May, a řekla to naplno ve svém projevu ve Florencii, usiluje o to, aby po odchodu Británie v tom březnu 2019 následoval ještě přinejmenším dvouleté přechodné období a tím pádem by vlastně i zajistila doběhnutí toho finančního rámce Evropské unie a Británie by se plně účastnila na těch rozjetých projektech. Ale to je zatím takové nakročení. Kale podle kalkulací komentátorů to představuje nějakých 20 miliard Euro, ale ten požadovek ze strany Evropské unie se blíží více až trojnásobku až 60 miliardám euro. A po položkách, asi co tam pak je největší položka, ta nevyjasněná je pravděpodobně vyrovnání v penzijních systémech, které prostě z důsledku toho jednak zaměstnávání britských občanů evropskými institucemi, ale i z důsledku toho, že prostě volný pohyb osob je spojený s tím, že si člověk v různých fázích života platí na různých místech penzijní, do penzijních systémů a pak je mu z nich naopak penze vyplácená, vyrovnání tohle z toho velkého systému je samozřejmě velký, rozmotání tohoto úguzlu je problematické. Satím ještě Britové se neměli k tomu postavit přesně ty položky, dát je na stůl, ale je to samozřejmě i součást té strategie, aby vlastně nedali dopředu peníze a potom se teprve s nimi nezačalo jednat o těch věcech, na kterých jim zejména záleží, to znamená budoucím stavu. Naopak nejdál jsou obě strany v otázce ochrany práv občanů Evropské unie v Británii po tom odchodu z Evropské unie. Co je ještě potřeba dořešit v této věci? tam opravdu je vidět na těch dokumentech společných takové ty tabulky, kde srovnávací bod po bodu, které už se postupně zelenily, už v posledních měsících zelená znamenala tedy, že byla schoda na obou dvou stranách. Zůstávala tam nějaká žlutá a červená barva, ale ta se týkala zejména otázky role z soudního dvora po té, co Británie odejde, jakým způsobem by se mohli případně ti, kteří budou mít usazený status Británie, domáhat ochrany u soudního dvora v Lucemburku. A pak tam byla otázka takové obecnější povahy například jestli Británie může dělat bezpečnostní prověrky všech obecně a nebo jenom určité skupiny obyvatel, kteří budou ten usazený status žádat, jak to bude administrativně náročné. A k tomu třeba teďka v posledních dnech přibylo opravdu ze strany Británie ještě další návrh ujištění, kde slibuje Britové Britové slibují opravdu zjednodušení toho procesu žádání o status usazené osoby s tím, že poplatek by neměl přesáhnout poplatku, když Britové žá žádají o svůj pas cestovní, takže je to opravdu slib do to toho dát do nějakých racionálních kategorií, aby ten proces administrativně nebyl příliš náročný a to samozřejmě byla i také obava na straně Evropské unie, aby ty osoby, kteří už volný pohyb osob v Británii využili, neměli nějak dodatečně velkou zátěž administrativní, jak ten svůj status přerodit do toho statusu usazené osoby, kterou Británie nabízí. V Bruselu se dnes znovu sešli vyjednavači Evropské unie Velké Británie o jakých dalších tématech se bude jednat a mimochodem bude mezi těmi tématy také budoucí uspořádání vztahů a provozu mezi Irskem a britským severním Irskem? Ano, to je ta poslední z těch třech otázek, na kterých Evropská unie trvá, že jsou otázky vytčené takzvaně přes závorku a že se nebude bavit o dalších věcech. Je to určitý postup, který dává logiku vzhledem k tomu, aby se Evropská 27 na těchto bodech shodla a táhne jednoznačně za jeden pro vás. Nechtějí se otevírat další otázky, kde už ty mohou být roznorodejší, ale zároveň je to postup, který nemá příliš oporu v tom článku 50 smlouvy Evropské unie. Takže no, to opravdu, a Britové v tomto případě i do jisté míry oprávně poukazují, že i některé ty věci nelze projednávat odděleně. Otázka britské hranice na... mezi Severním Mirskem a Jirskem je výrazně spojená s tím, jaký bude obchodní režim, jestli budou probíhat celní kontroly na té hranici. A to samozřejmě tu odpověď nezískáme do té doby, dokud nebudeme znát i tu odpověď na ten budoucí vztah mezi Británií a celou Evropskou unii. Takže oni některé ty otázky zájemně podmíněné jsou a například u té irské hranice pravděpodobně se opravdu dál neposuneme, pokud neotevřeme i tu otázku budoucího stavu. Konstatuje Krištof Kruliš z Asociace pro mezinárodní otázky. Díky za návštěvu odpoledního plusu Neslyšenou. Já velmi děkuji za pozvání.